čas předjíždím, spasitel byl zaslíben, dokud ještě netušil, že by on byl Mesiáš, že veliká jednou stát, bohatou nám zjevená, ponížením dokázal si lásku k nám. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai, Bohu až na věky, jméno tvé se nemění. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon Adonai, ty jsi Bože veliký, El Shaddai. Člověče, kdo mě ustanovil nad vámi soudcem nebo rozhodčím? A řekl jí, mějte se na pozoru před každou chamtivostí, neboť i když člověk má nadbytek, není jeho život zajištěn tím, co má. Pak jim podvěděl všechno podobenství. Duša, teraz máš všetko, po čom si túžila, už máš kľud, jedz, pí, užívaj si. Takže tomuto člověku vlastně jediným partnerom v dialogu je on sám. A nevieme to povedať presne z tohto textu, prečo je to tak, ale podľa mňa sa to stáva vtedy, a to o tom človeku povedať môžeme, že on zamenil Boha, ktorý dáva, s tým darom. Zamenil tú radosť z Boha, darcu, s jeho darom. Vlastně... To, že budu mluvit o strachu, což teda budu právě teď, sice považuji za důležité téma, které bych možná i sám navrhl, ale zrovna tohle jsem teda nenavrhl. A jestli podle vás tam byla katarze, anebo ne, v tom příběhu? Jestli v tom filmu bylo jako happy end. Jako uzdravení, jako poučení. No bylo? No to je ono, to je Ragnaroze, to poučení. Podle mě bylo. Že ona hlavně pochopila to, co jí říkala ta Mexičanka v tom pokoji. No. No, ano. Že kdybych já byla na tvým místě, tak já bych to nepochopila. Ano. Ten dvoch to bylo na závěr, očistění pro jejich vztah. Nejsem si úplně jistý, ale jak on tam hodí tu hvězdu. No počkej, pro něj a pro Kelly. Ta vyšší míra nevykazatelné zneužitelnosti na straně mužů, vzhledem k jejich teda jaksi výhodnějšímu mocenskému postavení v rodině, v obci, ve společnosti, je v zejmovickém pokolení docela často takhle není. Jo? Když se pozorně...